Jelu, věřil bys tomu, že krabičky ještě neumřely? Krabičky jako nikdy nebyly živý, víš. Mě připadá, že krabičky jsou spíš jakoby nemrtví. OK, tak jdeme na další novinku. <laughs> uh, věřil bych, doufám, že oceňujete tady tu krásnou narážku na Metal Gear Solid. A naše první téma je tedy... Jsi to fakt musel přečíst <laughs> ve scénáři, že to je Metal Gear Solid? Ne, no, já to vždycky, když na tu hru přemýšlím, tak mě uh, najíždí Metal Gear. Já že... jsem to chtěl říct. Já, mě... já si musím dělat autokorekci, abych to řekl jako správně, vždycky se jako uklidnit. A máme tady uh, Bacha... Metal Gear, Gears of War. A tomhle mi musí všechno jako projet hlavou a pak dokážu teprve, teprve fungovat. No. Dobře, a projela ti někdy ta hlavou myšlenka, že už nepotřebuješ krabičky? Projela, přiznávám se. Je to, je to tady jako odhalení. Ale projela. A pak, pak byla pryč. Protože jsem zhodnotil, že už mi to vlastně jako jedno, že už ty krabičky prakticky stejně vůbec nekupuju. To já. A já od té doby jako co nemám mechaniku v počítači, tak nějak jsem ztratil velký zájem jako o ty krabičky jako takový a i vlastně musím říct, že když, i když si jdu jako něco koupit, tak poslední dvě instance, myslím, byla nějaká kolektorka. Bylo to konkrétně jako kolektorka Baldur's Gate, která v sobě stejně vlastně jako nemá disk, takže ona, je to krabička, je to velká krabice, ale jako bezdisková a pak mám pocit, že jsem si předobjednával Life is Strange Before the Storm, jenom protože se mi to nějak... Jenom protože to, Protože, protože klouhý, no, a chtěl, se, chtěl A jsem tak to ten Baldur taky se nepočítá. tady je myšleno konkrétně opravdu jenom ty krabičky se samotnou hrou. No právě. Což... V případě teda PC to není vždycky úplně s diskem, no, ale byla prostě... s klíčem, že? Prostě ten, ten, to fyzické vlastnění, teda propůjšení licence. Jako já dokonce přemýšlím, jako kdy se mi opravdu naposledy stalo, že jsem měl koupenou nějakou hru, která byla fyzická. Jakože bych si ji koupil to, byl tam prostě teda nějaký jako ten disk. koupit jako krabičku s klíčem, OK, to se, to se mi stalo. Je fakt, že třeba Last Train Home, ten jsem si taky koupil též zlehka kvůli sběratelský edici, ale v tom byl klíč, takže to bylo klasicky Já myslím, že k hraní. Mě to snad bylo za trojka. A to už si ani nepamatuju, jestli to ten disk ještě měl. A myslím, že ještě jo. Mm. Jestli ne, tak to byl Skyrim. Je to CD-Projekt, takže v Google. Tam ne, Skyrim si myslím, ne. že dávali klíč. A C3 pro mě. Mm -hmm. No, jako už je to doba... Jako poslední, poslední hra, kterou jsem si fyzicky koupil, mm -hmm. nepočítá je to, jestli to mělo nebo nemělo disk, byl Cyberpunk. Ale tam, to, tam jsem, já to dělám jako čistě z toho důvodu, že... No, to máš pravdu. Cyberpunk vlastně mám taky. A tam byl jenom klíč, že jo? Tam nebyl ale disk. to byl jenom klíč a já jsem to a... měl zase od z, nějakou Steelbook edici od x -Zone, takže... Já přemýšlím, co všechno mám ne, jako ale to fyzicky. Jsem, já jsem jeden já jsem z těch lidí, co jako ty fyzické hry nepotřebuje. Mm. Já většinu mám prostě digitálně. No, jasně, A přemýšlím, co všechno mám a moc toho jako není. Ve finále ten Cyberpunk, Zaklínač, mm. AC 3 Skyrim, Metal Gear Solid 5, Díky. <laughs> Rayman Origins, mm -hmm. to jsem dostal k narození nám tenkrát. A myslím, že tímto tím upřímně jo, jako takhle, to možná i končí. Takhle těch starších krabiček mám určitě víc, myslím, že ta bude někde nějaký... Dobře, pokud počítáme opravdu ty starý, tak to mám, prins, to mám ještě jako od a... se a... by měl jako fyzicky... A ne, a ne nepočítám skvorečka a takovýhle mám jako třikrát, čtyřikrát, takže jich jako... Po ale takhle, hlá, jsme to teda uvedli do kontextu, proč tohle téma vůbec je vytahujeme, tak my bysme za herní jako redaktory v podstatě jako tvrdili, že krabičky už jsou mrtví, možná jako přes pět let a jenom bychom je jako je zakopali hlínou a neřešili, a moc bysme si možná jako nevšimli toho, že se přestali vydávat, prostě bysme z nich udělali ET. Hru. A nicméně to je vidět, jaká je to chyba a jak my jako herní redaktoři jsme občas odtrhnutí od reality, protože v některých segmentech jsou krabičky pořád ještě silné. Ne, je to tak? Ne. Vycházelo to z průzkumu, který vedli, jestli se nepletu právě skrz Evropu a skrz Spojené státy, kde je pořád vidět na respondentech jako jistý úbytek zájmu o ty fyzické edice her. Ovšem, ten úbytek už zpomaluje a dokonce se v jednom případě, pokud vím, ty čísla, čísla zvedly. A jestli se nepletu, tak tak to bylo Nintendo Switch, že dokonce stoupl zájem o krabičky na vzdory jako těm digitálním hrám. Jako takhle, pro čistě pro konzolisty to asi chápu víc, protože ty jejich obchody, ty digitální, jsou poněkud dražší. Mm -hmm. Nějakou novou hru na PlayStation Store seženeš za 2100, přitom v krabičce za 1700, 1800. No jasně, no a ono se to jako velmi brzy jako sčítá, když kupuješ těch her víc. Hmm. Takže tam to, tam to chápu, tam tomu rozumím. V u toho Nintendo. Obecně hmm. jako Nintendo Shop není moc levný. No jasně. No. A ty krabičky teda taky nejsou úplně jako levný samozřejmě, ale... V... To dokonce koukám a v Evropě ten hmm. převládají, že tam ty krabičky jsou 65%, v Americe nějakých 40%. navíc, no. navíc usviče, že máš tu věc, že spoustu těch her si sice můžeš nainstalovat, ale potom dřív nebo později, a spíš dřív hmm. dojdeš k tomu limitu, jako, haha, nemáš Místo no. a mít to na, na té kartridži uh -huh. a nestarat se o to a mít, mít prostě takový ten case, že otevřeš a máš tam všechny ty hry. Má taky něco do sebe. Děko, takhle, nechtěl bych je sebou tahat, ale nutno říct, že on ten Oledový Switch, mám pocit, ten nejnovější, který zatím máme, nemá pořád moc velkou tu kapacitu. Ne? Wow že já přemýšlím, kolik her se na to dá tak nějak jako narvat. Jako takhle, kdyby, kdyby na Switchi byly o velikosti normálního Blu-ray disku, hmm. tak si myslím, že to nemá takovou pr jako prezenci, jako to má teď. Že, že Switchi hodně jako pomáhá, že jsou to fakt jako já, vidím, SD karty de facto. Jestli vidím dobře, tak má jenom 64 giga. Oni ty takhle, oni ty nezabírají hodně, ono to je jako... No tak oni taky nevypadají dobře, ale... <laughs> To je zase trošku nefér. Ne, přemýšlím, kolik má taková jako Zelda. To přece musí něco mít už. To bych ti kecal, kdybych ti dal nějaký. Divil bych se právě, když by Zelda netrhla aspoň třeba polovinu té paměti. To si myslím, že ne. Ale potom je otázkou, samozřejmě. A to je potom ta věc ještě tý té další. Je problém s updatema. Mm -hmm. Jednak buhují, kolik update ti jako dohromady dají, a potom případně s DLCčkama. Mm -hmm, Logicky je. si nekoupíš fyzický DLCčko, takže si koupíš nějaký jako digitální DLCčko. Mm -hmm. A dejme tomu, uh, ale já, já se zkusím podívat, já se zkusím podívat, kolik The, of the Kingdom má. 16,3 giga mm, okay. je download size prostě. No, takže když, kdyby k tomu vyšlo nějaký DLC, a tipnu si, že to bude mít třeba ty DLCčka dohromady, já 4 GB, dejme tomu, hmm. možná i to je moc, a dejme, dejme tomu, že dohromady ta hra bude mít 20 GB, hmm. tak najednou máš vlastně třetinu toho switche zaplácenou jednou hrou. No, vlastně, ja. Velkou hrou, OK, je to jako výjimka, většinou ty hry na Switch nejsou zas takhle obrovský. To je jako když máš jeden disk v počítači a stáhneš si kotko. No. V zásadě jo, je, hmm. je, je, je to tomu jako podobný. Hmm. Takže tam chápu, u switche chápu, proč ty fyzický jedou. Mhm. Tam, tam, to dává smysl. Taky si myslím, že jako tam, kde je to častý a ukázal to třeba Astrobot, který měl vlastně taky velmi dobrý prodeje mhm. zrovna těch fyzických verzí her, tak podle mě v tam hraje roli to, že se ty hry můžou často jako darovat. Takže zvlášť jako segment her, který jsou alespoň částečně určený jako pro děti, i když samozřejmě vím, že Astrobot je normální dospělá hra částečně, tak pořád si myslím, že tam může tomu strašně jako pomáhat, že to prostě jako může narvat do té krabičky a Dá to jako dárek dítěti, že darování prostě těch klíčů pořád ještě není tak úplně jo, já, normální. Si, hele, já, já si typnu, že teď, že, že jsme řešili, jak, jak vycházelo v pondělí mm -hmm. jo, jo. tak si typnu, že kdyby od brácha dostal prostě krabičku Factorio Space Age, tak by byl možná třeba tak 50% ještě nadšenější, než když se mu jenom na Steamu objevilo. Dostali jste dárek, Factorio Space Age. A, a to, ještě jak tam jako nechodí, tak jsem mu spíš jako napsal jako po Messengeru. Hej, brácha, koukni se, koukni se na mail, koukni se na Steam, máš tam něco. takže, no. takže vlastně dárky se zredukovali na e-mail, no. Já, ale teďku teď, teď mě úplně jako štve, jak to jako zmínil, já bych strašně chtěl nějakou hezkou zběratelku Faktoria, protože to by mohla být taková příležitost udělat něco jako hustě plechového, nebo s nějakýma mechanickýma součástma, víš, by to něco jako dělalo, no. Já nevím, jestli bych chtěl jako, záleží jak velká by byla, mm -hmm. protože já bych <laughs> tak by to mohla být jenom fleška. Není malý, malý nápis Space Age. To no. je číset, ale... ale... Ne, mě jde o to, že myslel jsem jako i tou, i tou komplexitou, hlavně tou cenou. Mm -hmm. Pokud by to zběra, fuj, byla, zběra, byla za třeba tři tisíce, mm -hmm. včetně samozřejmě té původní hry a toho DLCčka, který dohromady stojí 60 euro, takže mm -hmm. prostě plná cena, takže necelý dva tisíce. No a ta sběratelka by byla de facto dvojnásobek toho, mm -hmm. tak je to něco, do čeho bych klidně šel. A myslím si, že bych ani nepotřeboval moc věcí, aby tam bylo. Mm -hmm. Ale chtěl bych, aby tam bylo něco něco lehce speciálního v tom, co dělá faktory speciální. Ať už by to byla třeba ta raketa, mm -hmm. no, když už je to tady ten Space Age, tak ta raketa, nebo třeba nějaký jako mi Ty mini právě Lego No, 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 nebo, fyzický bonus. Nebo kdyby tam bylo nějaký jako mini Lego v uvozovkách, že by si poskládal třeba, já nevím, jenom nějaký ani ne vláček, ani ne jako trasu, jenom prostě nějakou zatáčku. Mm -hmm. nebo, nebo, nějaký ty montovny, nějaký ty překladače, jenom, jenom, jenom nějaký dioráma. Mm -hmm. něco, něco, na ten způsob, bylo by to geniální. Kdyby to byla sběratelská edice za 8000 tisíc s takovouhle soškou, tak bych do toho nešel. No jasně. To Něco menší, já jsem právě přemýšlel, jaký design, jako mít, mít nějakou zběratelku jako na baterku, která by fungovala třeba jako ta loď v tom vesmíru a měl bys tam fakt jako pás, po kterém by ideálně jako něco jako cyklovitě jezdilo, tak by to bylo hustý. Nebo udělat, ty, by to možná dokonce šlo udělat tak, že by si jako rozkládal nějakou surovinu a znovu ji vracel do sebe. Pomocí technových recyklačních mechanismů. Tak hustý! Nebo takhle, ono by to šlo udělat docela i jednoduše. Tam, mm. Víš, co třeba, třeba mít jenom ani, ne, že by něco, já, jako, že by něco cyklilo, mm. a třeba jenom ten překladač, že by překladač, nebo měl by takhle montovnu, a ten překladač by takhle šáhnul ty montovny vydal nějaký věc, mm -hmm. přendal to takhle do bedny a že jenom pod tím vším by prostě jenom bylo, že pás, že to jde jako kolem dokola, no, no, no. takže by to food vytahovalo, zatahovalo ty věci, mm -hmm. to by stačilo, mm -hmm. by bohatě stačilo a já bych to koupil. <laughs> jenom taková, takováhle věc, někam si to posadit třeba na bedničku nebo něco, aby, aby se mi a to a tam asi já si myslím, bylo. že za něco podobného bych pak jako i rád zhodil třeba možná i pěti kilo navíc nebo něco takového, jako oproti té jako základní je cení, to... A to, to vlastně odbíháme trošku od toho tématu, protože zběratelské edice existují, mm -hmm. existovaly, typnu si, že existovat stále budou. Jasně. Otázka existence krabičky už je trošku jako zvláštní, protože jsou hry, jsou velké hry, které fyzickou edici při vydání neměly. Mm -hmm. Příklad, který mě teď napadá z hlavy, je Alan Wake 2. To je hra, která vyšla jenom digitálně. Jo, to je fakt, no. Ty, ty Te, vůbec, teď už vychází fyzicky. Mm -hmm. Ale pokud se nepletu, a nejsem se teď upřímně jistý, myslím, že vychází fyzicky jenom v rámci té speciální edice, mm -hmm. ale není to, že vložně zajdeš do obchodu a koupíš si prostě krabičku se hrou a než domů. Mm -hmm. yes, yes, yes. Takže začínají vznikat hry už pár let, které jsou vydané jenom, jenom fyz, uh, digitálně. Mm -hmm. A teď je otázkou, jestli to je dobře a pro který lidi je to dobře právě jako připadá, že v té jako internetové době vlastně, když to stejně člověk jako dělá tak, aby měl tu hru jako doma co nejrychleji, tak to vlastně jako dává smysl, že to je příklad jako toho trhu, který se takhle jako zreguloval sám do toho současného stavu a blbě je to snad jako jenom na ty vánoční dárky. No. Já bych s tím možná zkusil zabřednout z lehka, z lehka ročetu. A uh, Micronic nám psal: Já jsem býval celkem rád, když jsem k Vánocům a já to zase nemůžu vytáhovat. Když jsem Vánocům dostal hru, kterou jsem chtěl a kterou uh -huh. jsem si sám koupit nemohl, protože mi ještě nebylo 18, to myslím, že by ti prodali jenom 18 plus ne? Hmm. Myslím si, že to v českých šopech většinou nikdo neřešil. No. Ale naštěstí jsem měl. Mám tolerantní rodiče, takže když, jsem se pod takže když se pod stromečkem objevily věci jako Max Payne, dobrý rodiče, mm. a podobně bylo to super. Jo, tak to já jsem jako pod stromečkem našel asi tak zhruba Joulinku, Joulinku. Uh, a to... takhle jako ty Gordíkovi, Gordíkovi počty a… Jako ty hry, které byly <laughs> úplně v dětství, si vůbec nepamatuju. Mm. Já myslím, že jsem pod stromkem snad… Jako takhle, vyprosil jsem si tenkrát sběratelku AC Trojky, mm. to vím, jo. a sběratelku AC Revelations, mm. teda Ona to byla zběratelská edice, a byla to docela malá zběratelská edice, když na to teď přemýšlím. A -hmm. k narozeninám jsem dostal, jak jsem říkal, to Raymond Origins. A to je, myslím, mm -hmm. snad jediný hry, který jsem se vložil, jako vy vyprosil jako pod stromeček. Nebo mm -hmm. jako k, k narozeninám. Protože většinou jsem se těm hrám prostě nějakým způsobem dostal. Um... A tím nemyslím jako var varzení. <laughs> já si, já si, nějakou... si nepamatuju, kdy naposled jsem si jako stáhnul hru. Mm. Já jako... Já jsem... Do, do 13 let možná jsem tak jako někde něco jako postahoval a myslím si, že od té doby jako. A tak v tom odstavu, jako to jednoduchost jako té současné distribuce, to to určitě přehnala. Já jsem jo, jako poslední vánoční dárek takhle dostal ten Cyberpunk, kde jsem v podstatě jako měl nahlášeno od Segry, která to koupila mě a svýmu synovi a v té fyzické edici a já vím, že jsem kvůli tomu jako hrozně trpěl, <laughs> že jsem ten Cyberpunk nemohl hrát musel jsem čekat do Vánoc, než, než, se k němu dostanu. A v podstatě jsem potom jako odbíhal od vánočního stromku, nechal jsem si doma speciální Zaplý počítač, a abych na dálku si tam dal stavovat ten cyberpunk a na dálku tam překlikal ten kód. A ještě jsem strašně vzteklej, že jak jsem ovládal ten svůj počítač jako skrz vzdálenou plochu, tak mě tam nechtělo pustit um, ověření toho, že jsem člověk. Takže já jsem prostě ten klasický robotí test dělal jako beze srandy krát za sebou, než, než to konečně jako uznalo, že takhle dlouho by to nedělal už ani robot. A nějak to nějak to dopadlo, no. A potom si to zapnul a crash. Mm -hmm. Tak nějak, no. Rick Pat říká, jak jsem psal i na webu, nebaví mě, mě měnit drahé disky, které slouží jen jako hardwareový klíč. A, takže mám z konzole Lapač prachu. Pro vlastní pohodlí mám Steam Link a kromě levnějších her mám free multiplayer. No, jasně, yes, yes, no. jasně. Ale každý, každý to má jinak. Je spousta lidí, co se jako zvykli na tu digitální distribuci. Hmm. Já jsem upřímně jeden z nich. A částečně za to že ta, ta natura naší práce, protože my nedostáváme fyzicky ty hry, mm -hmm. my prostě dostaneme klíč, aktivujeme, máme hru, takže jako spousta To bývávalo to, kdy jsme měli fyzický. Pamatuju ještě na tu dobu, kdy, kdy to chodilo, ale... Jo, já, já, jako já jsem ji ještě taky zažil mm -hmm. a to, to už bylo i v okraju. A to, to, už je jako fakt... Takže to bylo okrajový a vím, že se mi ještě dost často ty krabičky musel vracet. <laughs> já myslím, že ty Poslední hru, kterou si pamatuju, že jsem v rámci práce dostal fyzicky, bylo Mass Effect Andromeda. Mm -hmm. to, okay. to, byl, to byl ten press disk, který se neprodává, Fůl to mám někde zaházený. Mm -hmm. A to byla poslední hra, co si pamatuju, že jsme dostali fyzicky ty na PS. No, Jak no. si nepamatuju s žádnou další ty hru. Nevím, no, jestli ještě někde nebyly takový ty fancy preskyty, jako třeba Detroit, Became um, Human. Ten Jaký ten preskyty byly a to, vlastně nic z toho se ke mně nedostalo. Uhum. Stejně tak, vlastně jediný, jediný, co dostáváme fyzicky, to se vlastně vracíme k tomu, jak to dává smysl, je yes yes switch. switch. Přesně tak. Tomáš máš 188 píše. Moje poslední hra byla GTA 5, a to jsem řekl, a dost, když jsem viděl, kolik má DVD a teď jedině a digitální verze kupuju. To je pravda tohle je jako věc, kterou my jsme zatím ani nezmínili, že se současnýma datovými nárokama, který ty hry mají, tak je dávat na nějaký jako nosiče už je docela problematický. Já upřímně, vlastně ani nevím, kolik jako, jako takový... má Blu-ray kapacitu. Hodně. Protože... Blu-ray takový problém není. Já totiž Blu-ray mechaniku vlastně už nikdy neměl. Ani Ale nevím, je to jako mimo konzole, jo. To je přesně ono, protože na počítačích Blu-ray mechaniku měl fakt jako málo kdo. Hmm. Prodávat hry na Blu-ray disku by bylo, by bylo jako těžce nepraktický, protože hmm. výsledek by byl stejný. Ten disk se nedá použít. No, jasně, no. Takže to je ten důvod, proč teda ještě jako fyzické kopie na konzolích jako jedou hmm. a na počítačích už, už přestali tak, co to je, 8 let zpátky třeba? Sedm let už. A pak nám tady ještě Storm Angels říká: Když si kupujete digitální hru licenci, tak o ní můžete kdykoliv přijít a vypnout Steam nebo jiné služby. Nebude fungovat internet, ale když máte krabičku, hlavně ty starší hry, tak je opravdu vlastníte. Vratíte nám krabičky. Nesouhlasím, protože spoustu těch her, i když je máš fyzicky, si musíš aktivovat na nějaký platformě. Právě to, to, pamatuju si jako na tohle jako období, kdy to vlastně stejně bez toho online vůbec, vůbec jako nešlo. A myslím, že bylo jako pár takhle, tohé, třeba, třeba na PS, na PS, když si teď koupím PS2, nebude mm. tam už fungovat PS, jenko a žádný ty online věci. Jako a strčím tam starých. disk, tak se mi to nainstaluje, ale jestli se mi stáhnou všechny ty updaty a podobně, to nevím. Mm. Pravděpodobně už ne. A on to stejně z většiny případů potom začne řešit řešit jako, mm, spíš GOG nebo nějaká podobná platforma. GOG go go je jediný místo, kde si tu hru koupíš a fakt jí máš. Můžeš si ji stáhnout, můžeš si ji zazálohovat, včetně instalačky, a máš docela slušnou šanci, že tě pojede na moderním stroji, což třeba yep. takovou tu uh, XPčkových her a 90, hlavně 98 čkových her, tu je problém dneska na těch systémech jako stejně pustit. Jako takhle. Ano, máš pravdu, že starší hry na tom jedou, samozřejmě. Bavíme se tady o nějakém roku třeba dva, dva deset míň ve finále. Ale potom máš spoustu těch her, který prostě buď vyžadují ten update, který, mm. se nedostaneš, když si to jako nějakým způsobem neaktivuješ, nebo nebudeš mít nějaký to ověření, takže třeba mm. nebudou fungovat nějaký věci, případně to nebude fungovat vůbec. Jsou hry, které mají prostě online DRM, prostě potřebuješ připojení k internetu, aby ti mm. vůbec fungovaly. A nyní nemusí to být multiplayerovky. <laughs> Ale jak říkáš, ten, promiň, jak říkáš, ten GOG je vážně to jediné jako místo, kde si mm. vlastně koupíš tu hru, máš tu instalačku, je to offline a funguje to. Mm. Navrh píše pravda, například Fallout 4 se mi s fyzickou kopí musel aktivovat na Steamu. Otázka je, jestli je to v tom případě bráno, je bráno jen jako digitální licence. Je to bráno jako digitální licence. Já ještě k tomuhle tématu možná jako poslední zmínku bych chtěl říct jednu věc, která mi vlastně ale chybí, když jsem teď se jako nacítil jako do, toho, do, těch starších jako krabiček. A taková ta lehká nostalgie z toho, jak do instalátoru zadáváš CD klíč. Když to už... To už prostě není ono. Jako, i, i, když jdeš koupit někomu dárek na Steam, tak prostě jenom kopíš kód a pošleš ho. A to je citrouce a citrolové. To není ono. Ale to, kdy musíš fakt fyzicky jako jít a poznaku to tam dávat, to mělo něco pro sebe. Nebo i u Windowsu. Tak skvělý. Ale kdy, kdy, kdy člověk prostě naposledy zadával ručně sériový klíč. E, samozřejmě ještě taky jako skvělá věc e byly. Uh, ty uh, kýgeny a, a jejich hudba, ale to, to, už jako do toho zmiňovat nemusíme, no. Jasně, to už, to už jsou trošku jiné doby, no. A hlavně... Dostali jsme euro od Mária. Díky Mário. Jsi super. Děkujeme super, za 0,99 euro. <laughs> Velmi specifická částka. <laughs> no a... ale... No. <laughs> Tenhle ten průzkum toho, kdo preferuje krabičky, kdo preferuje digitál a tak podobně, jsme měli i u nás na webu, dokonce furt máme, jestli se chcete potom i zúčastnit, mm. a tu jsou výsledky. To, že je zaškrtnutá digitální verze, si nevšímejte, je to můj obrázek, já jsem prostě dal to, co preferuju já. Mm. Ale je vidět, že u nás, i u nás tady v komunitě, pořád vládnou ty krabičky. O nějakých wow. plus minus 10% nad tím digitálem. To Takhle, já, já bych relativně rád viděl, jako jak pravdivý ty data jsou. Protože já jim nevěřím. <laughs> já nevěřím tomu, že 41% jako lidí si z většiny... Jako takhle. Je, je nutno podotknout, že se tady bavíme primárně o digitálních verzích, tak možná lidi si přebrali i to, že to můžou být právě ty sběratelky a další taky do ty speciální edice jo. a obecně fyzický verze těch her, hmm. než jenom krabička samotná. Jak no, je taková. Nicméně, jako takhle, já tomu věřím, protože ten rozdíl mezi nimi není zas až tak obrovský. Mm -hmm. Kdyby to bylo, že 80 krabičky a 20 digitál, tak už bych si říkal, že něco divně. Yeah. Ale takhle je to skoro vlastně, víš co, tady, tady někdo jako má, 25 lidí dalo jak což je názor, se kterým se taky víc jako do jistý míry. Ten právě, právě, jo. A ono to preferuje, to jako neznamená kupuje, takže možná, kdybychom se jako ptali na to, na čem tak jsme, jak... v jaké podobě jste si koupili posledních pět her, tak by to taky mohlo vypadat ještě trochu jinak, no. Tak ještě, myslím si, že Lukáš psal nějaký pěkný dotaz. A, není to zlodějna ze strany studií. Kupíš hru za 2000, za pár let ji chceš zahrát znovu, ale studio hru zablokovalo. Doba her na PS2 je pryč. Ty hry si zahraješ do dnes. Teď platíš pro nájem. No, to no, ale pro nájem platíš jako většiny věcí, co jsou digitální. Software je pro nájem. Windows je technicky za to pro nájem. A jako tenhle jako změna v přístupu tý, jako licence a k tomu jako vlastní je Víš se, já, prostě já, něco trochu jiného. Já si myslím, že tady je prostě jenom taková ta, ta, taková ta konverzace o tom, že samozřejmě lidi, když si koupí hru, mm. tak chtějí tu hru prostě mít a vlastnit. A což o to. Tu krabičku vám nikdo nikdy nevezme. Mm. A myslím si, že o tom ta debata ani není. No, jasně. Debata je o tom, o tom produktu. A ten produkt vždycky byla jenom licence. Ten produkt nevlastníte. Kdybyste ho vlastnili, tak ho můžete prodat. Můžete prodat tu krabičku, můžete prodat, prodat ty data, nemůžete prodávat tu hru jako takovou, per se. <totototivý> to jednak. A jednak. Víš, co je, Jako hry jsou ve finále Jako si je to spotřební zboží. <tototivý> jako není to, není to věc, kterou si koupíš a máš ji na 10 let? Je to hra, kterou si koupíš? Nebo věc, <totivý> kterou si koupíš? Za ten den to odehraješ? A pak už se to vlastně nezapneš. Mm -hmm. To je stejný jako říct, že já nevím, Apple uh, lidi podírá tím, že každý rok vydávají nový iPhone. Mm -hmm. Tohle je jako věc, která mě začala nejvíc vadit, že když si vzpomínám ještě na ty doby, kdy se software jako dal koupit a třeba ho nedej bože, člověk měl s aktualizacemi a s novýma verzema. Jo? Ale Jana Adamec říká, že Windows můžeš nainstalovat. Problém je, že, že, digitální verzi, například když koupíš něco na Steamu, hmm. tak to bez Steamu nezapneš. No a teď si vím situaci, Microsoft vypadnou servery, nebo úplně zruší A hmm. aktivace Windowsu nepůjde. Myšleno tak, že ty si sice nainstaluješ ten Windows, a nainstaluješ si to, co ten Windows jako má představovat, ale Nebudeš mít integraci teda s těma jejich serverama, takže nějaký ty personalizační věci nebudou fungovat, nebudou fungovat <laughs> updaty, nebudou fungovat věci. Najednou je to prostě poloviční produkt, při nejlepším. Mm. Vlastně ta situace je úplně stejná tím pádem. – Právě jak Martin spousta píše, že starý Windowsy nefungují s internetem. Já mám taky za to, že pokud by člověk jako chtěl už dneska šáhnout třeba po Vistě, tak mu vlastně nebude pořádně fungovat online kvůli kompatibilitě. Prohlížečů a, a možnosti no. jako připojení na. Net, jo? To taky. Mimo jiný. A samozřejmě tady obrovská jako otázka ochrany. No jasně. No. V podstatě vem si, že Microsoft aktuálně jako ukončuje podporu. Já myslím. Já myslím, že někdy teď chtějí ukončovat podporu snad už Windows desítek. Mm -hmm. že, že teď už vyložím Windows 11. A to bude v podstatě jediný Windows, který oni budou podporovat, takže. S... Mol enky se ještě ptá, uh, jestli mu někdo vě vysvětlit, co je to ten GOG. Uh, Good Old Games, ale stránka GOG.com, je to taky digitální Ale obchod je, to, je, to obchod, je, je to obchod, který má na starost CD Projekt Red, zrovna ze všech společností. A je to je to v podstatě obchod, který se... Teď, teď už ne tolik, teď už jsou tam mm. i nové hry a podobně, ale původní plán bylo, že to mělo být... S, v úvodzovkách skladiště, nech se by to vyznělo tak špatně. Ale jo, ale vlastně, skladiště, skladiště starých her, prostě. Ne. Skladiště starých her, které se tam dostaly jenom v momentě, kdy byly funkční. Mhm. A spoustu těch her tam člověk najde v nějaké jako opačované verzi, v nějaké vylepšené verzi, ne graficky, jenom prostě jako interně funkční verzi. Takže třeba teď, uh, budeš mít Windows 17, zapneš si to a ta hra ti poběží a je to hra z roku 95. Tu samou hru si můžeš koupit na Steamu. A existuje vysoká šance, že tam ti to nepůjde. Protože tam ta hra je prostě hozená tak, jak ona vyšla mm -hmm. a musíš se někde stáhnout nějaký ty updaty, patche, ty fanouškovský exáče a takovéhle věci a štvát se s tím. Na gogu to prostě koupíš a víš, že ti to pojede na moderním mm -hmm. zařízení. Takže jsou tam teda i novější hry, ale i u těch novějších her pořád platí takový to kouzlo toho gogu a to je, ty dostaneš instalačku, která není spárovaná se týmem, není to spárovaný prostě s ničím, ty dostaneš Instalačku. Mm -hmm. A hlavně jsou to hry, které nemají DRM ochranu. Hm. Takže pokud obzvlášť prostě nemáte rádi Denuvo a takovéhle věci, tam je to v úplně, úplně všechno. Tam, tam v podstatě tu hru koupíte, můžete ji poslat kamarádovi, který to pustí, tak je úplně v pohodě. A tam vlastně ani se jako nezadávají někde žádný jako klíče ochranný nebo podobně? Žádný klíče, nic takového. Je to prostě další z možností, jak si, jak si kupovat nové hry a každý preferuje něco jiného. Tak, tak. Uh, dobrá. Já si myslím, že můžeme popojit asi dál. Určitě. Trošku, tro, trošku jsme jako to téma zahrali do jiného autu. Ale... Než, jsem, než jsem čekal, ale, ale, ale tež. A já jsem překvapený z toho, co nás čeká na dalším snímku, který nevím, jestli se ještě váže k tomuhle tématu nebo ne. Já opřímně nevím. Můžeme, to, můžeme se podívat. Vyzkoušíme to. This is how you share your games PS4. Co pak to tu je? To jsem si chtěl jenom připomenout. Tu Tutoriálové video oficiální od Sony, které ukazovalo, jak se sdílí hry. Teoreticky tohle, video jsem tam chtěl dát z toho důvodu, že tohle je jedna z výhod, co mají fyzické hry dodnes. Je, že ty, ty máš prostě tu krabičku, vezmeš tu krabičku, ale chceš si to zahrát na. No, jasně. Si to strčíš no. do konzole, zahráš si to. Mm. To v podstatě jako. Připadá mi jako vtipný, že se tím uh, Sony ještě, ještě vlastně uh, jako chlubilo de facto, což bych nečekal. No, tak ono to bylo z toho důvodu, že Xbox v té době oznámil, že. Já už si nepamatuju přesné ty podmínky, oni to potom zrušili, ale něco v tom stylu, že když ty si strčíš disk do konzole, tak ten. Tato IDčko té hry se spáruje s tím účtem mm -hmm. a prostě je to tvoje. Jo. Že už to nemůžeš ani dávat prostě dál. Nebo něco takového, nebo, nebo něco i v tom stylu, že musíš každý každý 24 hodin musíš mít uh, disk v té mechanice, mm -hmm. aby ten účet věděl, že tu hru vlastníš. Okay. Nějaký takovýhle debiloviny. Sony i hned toho využili. Hele, chcete, chcete pučovat hru? Na. To je všechno. <laughs> a... mm. Nice. Xbox to potom teda